jen nakrátko sluníčko vstalo bledé, jak zrcátko zřeje nás málo. Přeskočí závěje na blízká klouzačky, než se kdo naděje, už mizí za mráčky. Sluníčko k únoru má čapku zíní, ledovou závoru, co zemi stíní. Umrzlá peřina o jaru nic neví, ale když usíná, mívá strach z oblevy. Na slunci zjedne mráz i stopa saní. Sněhulák odvedle upustil metličku, ve sněhu rozbředlem bylo pár uhlíčků. Když jsem husy pásala, zimou jsem se třásala, březen to je předjaří, trávě se moc nedaří. Jaro je věc neklamná, přece v lesem zákamná, sluníčko je zubaté, ještě málo zahřáté. Duben se nasměje, prohání po parku, studené krupěje z dešťových pohárků. Sluníčko zatočí, paprskem nadlouží, komu pad do očí, po jaru zatouží. Prší, prší, jen celé je, měsíc duben dešti přeje, chvíli slunce, chvíli mrak, dubnu je to vždycky tak. Chvíli slunce, chvíli mrak, v dubnu je to vždycky tak. Prší, prší, jen celé je, bez koníčků pojedeme, pojedeme na luka, až kukačka zakuká. Pojedeme na luka, až kukačka zakuká. Jednou se konečně sluníčko rozzáří, dá zemi bezpečné teplo až do září. A louky rozbíjí do modra, do žluta, sedne si do kvítí, včelku tak uvítá. Modrají se poměnešky, mají všechno rozkvětá pod lesem, mají sváté maminečky, kytičku jim donese. Pampelišek, plná loutka, rozlila se do zlata, nebrdý věří, maní fouka, dovádějí ku zlata. Červuje sluníčka, veselá jízda, koukají očička z ptačího hnízda. U lesa jahody, létem už voní, ležíme u vody, se na tu voní.
červen dává jahody, ležíme si v trávě, v klínu matky přírody, seno máme v hlavě. Utíkají hodiny, už nás léto volá, brzy budou prázdniny, zmizí z očí škola. Července zavane do kraje, pod veříte noce jen srček zahraje. Křepelko, a co ty, schová se v ovin, prej jsme jí na noty pět peněz měli. Já jsem červenec a přicházím k vám na prázdniny. Ty jsi červenec a proč přicházíš k nám? Já se jdu koupat. Teplota nám soupa. A ještě mám písničku. Tak jí honem zaspívej. Samé vedro, hrozné vedro, samé vedro červené. Samé vedro, hrozné vedro, samé vedro červené. Kuzíčko, nauč se v srpnu vyzvání, nauč se se nosit a v polích do bažní. Večer nám pošli s tím podružím culánku, potom si odpočím uprostřed červánku. Skákal bez, přes obec, srpnu se mu skáče, když je obec podkosený, může po něm kráče. Traktory, kombajny, vracejí se z polí, už se na nás zase smějí. Velká okna školy. Září se častokrát podobá létu, umí si krásně hrát s barvami květu. Děti se učí číst a kreslit mraky, sluníčko barví list a školák taky. Vlaštovičko, leď, už je na tě čas. Vítr fouká, poletuje, po strništích vítr duje, bude brzy mráz. Vlaštovičko, leď, září je tu zas. Na zahradě jabka zrají, až se stromy ohýbají, kolik je tu krás. Jen barevný je sen, jen pohleďte do oken. Žlutá, červená a hnědá, malý řeží jen plátna hledá. S každým listem dal si práci a stále se k němu vrací. Až na jak teplo ztrácí sílu, malíř se má stále dílu. Až nakonec barva slunce objeví se na jablince. Už troubějí, už troubějí, na horách jeleni, už troubějí. Listopad, příroda jde už spát a my
každému nadělí, jak prostře se na slunci, jak ubrus pod mlí. Sluníčko v závěji, čte stopy zvířátek, často se křižují z lesa i na svátek. Mikuláš v prosinci šlape po blátě, pekle smrdí čertíci, anděl volá tě. Utrhnem barborku, ať nám rozkvete, ať je i v tom prosinci krásně na světě. Roničky, roničky, zvoňte, zvoňte nám, prosinec a Vánoce přicházejí k nám. Roničky, roničky, už je konec slov, z prosince nám odchází celý dlouhý rok. Slyšte, slyšte, děkuji vám, že jste si udělali chvilku a přišli.